Ty budeme pokračovat dál. A to budou asi pravidlo podobně zase kytky. Tady tu kytku lománii budete muset přežít. A? Tak to nebyla zase úplně trefa do černého. Ale nic to nemění na tom, že to krásné. A opět to tam vypadalo vínově a opět to došlo jako růžové. Takže říkám ještě jednou, dávejte si na to pozor. A já to určitě každopádně využiju na nějaké jiné aranžování. A je to vlastně obdoba, nebo tady těch zelených. Takže ono samo o sobě je to krásné. Uvidíme, jak to využiju zkušenosti. Tak, teď tady mám něco dalšího. Je to takový malý balíček. Uvidíme, co se v něm skrývá. Tak, skrývají se v něm světýlka. Abych pravdu řekla, světýlek není nikdy dost. A tím, jak aranžuju ty lampy, tak jsou nastříkané měděnou barvou, co jste viděli nebo uvidíte v tutoriálech. A nechci do toho dávat svíčky, protože jednak se ta střížka rozehřeje, hrozně to hřeje, zdá se mi to takové nebezpečné. A jsou ty střížky opravdu jako rozehřáté, takže se na ně nedá šáhnout. Budou na stolech a bojím se, že by někdo pro něco třeba šahal, že se může spálit, budou tam děti. A nevím, co by nahoru taky ta nastříkaná barva udělala, protože není speciálně určená na kovy. Tudíž tam vnitř bude kytka a v té kytce bude jako namotaná tenhle ten drátek se světýlkama. Jsou to takovéhle několika metrové světýlka s takovým zapínáním a já mám tušení, že součástí je baterie. Nechci to teď úplně vytahovat a zkoušet, nebo vlastně to zkusím, protože to je docela důležitý, že? Takže já to pokusím nějak rozbalit. Tady už to si upadlo. Ne, takže jsem vám kecala, tak to je dobrý zase vidět, že jo. Takže součástí baterie není, takže my ty baterky budeme muset ty ploché dokoupit. Vlastně dáte do toho, tady jenom on off zapnete a vlastně vám to krásně svítí. Chtěla jsem, aby to byla teplá bílá a aby ten drátek byl, nevidíme, aby ten drátek byl takhle měděný. To se mi líbí a to se nám hlavně hodí do celého konceptu. Takže to si dám bokem, protože musíme se na světýlka. No, když dojem, že jsem někdy zháněla a tam světýlka u součástí už to bylo. Další věc, nějaký dárek. To si myslím, pokud myslím, že to bude. A ano, je to ono. A tady bych řekla, jsem se i trefila barevně, pozor na mě. Na stolech bude vlastně běhoun a jak jsem říkala, nemám ráda organzu a tam třeba ty leva nechci a přitom si říkám, je to svatba, já vím, že ty třeba letí juta a hodně lidí má rádo rustikální svatby, neberu to nikomu, taky se mi to dřív líbilo, ale přijde mi, že už to má každý a že ke svatbě chci, na naši svatbu chci něco jiného, prostě a to budu opakovat asi pořád. Takže jsem objednala tenhle flitrový běhoun, teď nevím, jak se do toho dostat, takhle. Tak. Zároveň s čím si budeme moct zkusit už, jak to bude naaranžované na stole. Myslím, že ty flitry budou úplně všude, což bude děsně úžasné. Takže je to takovýhle flitrový běhoun. Šířka plácnu, nevím. Necelých 30 cm a délka zhruba 3 metry. A takhle by byl vlastně rozprostřený po stolech. A vzala jsem takhle jeden na zkoušku, abych vlastně viděla, jak bude vypadat a jestli se nám k tomu konceptu bude hodit. Jinak říkám, chystání se a objednávání na AliExpressu nebo takhle nějaké braní těch věcí je fajn opravdu začít řešit třeba, nevím, 2, 3, 4 měsíce před svatbou. My teda od zástup do svatby máme 3 měsíce, takže my to máme tak akorát. Ale když vám právě dojdou takhle věci, které vy z tohle jste trošku netrefili barevně, abyste měli čas objednat ještě jinačí. Tak, tady zase další nějaký měkký dárek. Takže to taky rozbalíme. Tam bude možná nějaká druhá varianta. Ano, druhá varianta běhounu. Což mi klidně pak můžete říct, co se vám líbí víc. Já jsem totiž prvně narazila a tady je zase nějaký dáreček. Tak to nevím, co s tím mám dělat, když mi vypadl takovýhle jeden kamíneček. To je krásný dáreček, ale nevím, co s ním. Tak, a já už asi možná teď vím, že tohle teda to nebude na tom stole, i když samozřejmě na aranžovat si to zkusím. Je to tahle ta krajka, já nevím, jestli
Jo. Je taková hnědovínová a zdála se mi docela zajímavá na použití na tom stole. Protože i když teď jsem ho odpískala na poprvé a na druhý pohled jako nezdá se mi to úplně špatný nápad. Takže buď tam bude na stole krajka, anebo tohleto, já to zkusím si vlastně naaranžovat na stůl a podle toho se budeme rozhodovat, nechám si pár rádců. Možná by to šlo nějak jako nakombinovat, ale ta krajka je teda nádherná, hrozně příjemná, jemná a na koncích je vlastně ale má takový ukončený kraj, že není prostě ušmykla. Takže to se ukáže a to uvidíme. Takže bych vám teď zalez něco zajímavého. Tak tady toto vyznívá něco zajímavě. Tak. Já mám tušení, co by to mohlo být. A ne, tušení není správné. Je to něco jiného. Ale přesto je to super věc. Jsou to vlastně jmenovky na stůl. A já jsem původně chtěla něco vyrábět, zase tam je něco strašně originálního, ale tím, že už jsem si navolila tolik jakoby složité výzdoby a tolik jako aranžování a chystání a tak dále, tak jsem prostě se na nějaké jmenovky jako vybodla, že aby se ještě vyráběly i jmenovky, to už jsem si fakt jako řekla darec. A objednala jsem na stůl tyhle ty vlastně jmenovky popisovací a ono vám to teď takhle asi moc nic neřekne a mě se úplně rozdávat tam lidsky se mi to nechce rozdávat, ale dobře, jednu teda si rozdělám, jste to viděli, já jsem na to vlastně taky zvědala. Takže to je takhle a to je takhle, vlastně si to jenom, já opravdu ještě sama nevím, jo, jak se to dělá. Jo. Ona se vlastně takhle přeloží a do toho se dá ta jmenovka, kterou budu muset samozřejmě popsat. To ještě bude horor namyslet písmo. A takhle to vlastně vypadá ve finále. A je to takové, na takovém lesklém papíru a vypadá to fakt jako elegantně, pěkně. Je sranda vybírat ty věci jednotlivě a pak doufat, že do sebe nějak jako zapadnou, jednak jak barevně, tak stylově. Uvidíme. Takže to byly takové důležité věci tyhle. A já zase chci vzít něco, co by mohlo být zajímavější, nebo to kytka. Tak, tady vypadá, že něco jinak tvarově. Tady si myslím, že možná to nebude zase nějaká další světýlka. Jo. Tak. Teplá bílá. Takže tohle jsem asi objednávala v době, kdy jsem ještě nevěděla nebo nenašla, že jsou i ta bronzová. A to jsou světýlka, které fungují na 3 tuškové baterky. A to vypadá, kdyby to byla nějaká jiná barva, no. Uvidíme. A pravděpodobně, nebo spíš určitě si to všechno vyzkouším přes svatbu, jestli to opravdu svítí. Mně se hrozně moc líbí hodně světýlek na svatbách, takže my tam taky hodně světýlek budeme mít. Tak, tady to vypadá na nějaké korálky. A to možná bude ze soudku toho, co nepatří na svatbu, protože já jsem si objednávala nějaké minerální korálky. Jo. Takže tady máme. To není soudek svatba, ale jsou to minerální korálky na tvoření. Takže ty tam najdete neuvěřitelnou spoustu jich. Konkrétně teďka nevím, jestli to není nějaký ten indiánský kámen nebo tygří oko, opravdu teď nevím, to bych vám kecala. Každopádně to najdete v odkazech. Ráda tam nakupuju tyhle ty minerální korálky, protože vyjdou na dobré peníze a stejně je v Čechách všichni za mnohem větší love přeprodávají. Tak, tady si myslím, že budou další družičkové šatičky. Takže si to ještě jednou projdeme a poňuchňáme. Jo, měla jsem pravdu. Všechny ty šaty jsem brala od jednoho prodejce, protože měl za dobrou cenu, měl tam dobrá hodnocení a tak jsem si říkala, že by to mohlo být fajn. Tam to byla velikost 6, tohle teda taky velikost 6. Teda asi ani nevím, na kterou z těch pidídám jsem objednávala. Tak. Ty si odhodíme a já říkám, z těch jsem fakt nadšená. Mají tam ještě, z toho odkazu uvidíte
v bílé, myslím, nebo v nějaké takové krémové a potom v tmavě modré, to tmavě modrá je krásná. Takže tohle bude nějaký další balíček korálek a to už pravděpodobně budou korálky na svatbu, to budou mít určitě radost, až to budou muset všechno navlíct. Tak, jo. Takže to jsou takovéhle provázky a jich opravdu hodně. Já myslím, že jsem jich objednala asi nějakých 14 těch. Uvidíme, já vůbec nevím, kolik toho vlastně vyjde na tu jednu korálku. Protože jak se dávají vlastně dárky na svatbách a já jsem takový výrobce náramků, tak tohle bude vlastně věc, kterou dostane každá přítomná dáma. V podstatě, že se takhle jenom jednoduše navlíkne náramek na vlastně elastické lanko a každá z přítomných dám dostane tak v téhleté barvě náramek. Takže to určitě moje kamarádky budou mít velkou radost, když to budou muset všechno navléct. Je fajn mít nějaké kamošky, které vám s tím pomůžou, protože to bych se asi unavlíkala. Tak, myslela jsem si, že by to mohlo stačit ten počet pro všechny dámy na svatbě, ale myslím si, že budu se ještě přijovina uvidím, jako až to zkusím navlít, jak to bude a kolik toho bude. Tak, vám, že vás už nenudím, ale tohle je teda big haul. Tak, já tady mám nějaké přívěšečky, které jsem si říkala, že buď na ty náramky budu dávat, anebo ještě taky ne, ještě to promyslím, ale jsou to vlastně přívěšky na korálce, které si potom na ten náramek dáte. Je tam sova, srdce, motýl a uvidíme, buď to vlastně k tomu použiju, anebo ne. Tak, si nám vedle. To si nám taky vedle. To si nám taky vedle. Vlastně já mním, že se budou navlíkat ty korálky a připne to na nějakou, mám takové jmenovčičky, nebo ne jmenovčičky, takové jako kartičky, které se k tomu přivážou a napíšeme jako, že děkujeme, že jste tady dneska s námi, nebo něco v tom smyslu. O, tak tohle teda vůbec netuším, co je. O, tak to je krásné. Tak to vám ještě ukážu. Takže, takhle obálka. Tu rozbalíte. A v ní je můj krásný svatební obal na mobil. Protože jsem si říkala, že když jako si ty nevěsty fotí častokrát s mobilem, protože ještě v té chvíli něco organizují, takže to bude vypadat pěkně. A tady je taková ta kravina, co nevím, jak se jmenuje, ale vy to určitě víte, jak se jmenuje. A vlastně přilepí se na mobil a tím takhle ten mobil vlastně líp držíte a je to s obrázkem Instagramu. Takže to je celkem vtipný, protože jednak to bude nádherně zabaleno, tahle ta věc je mi úplně k ničemu a určitě se na ten mobil nenalepím, ale rozhodně to potěší a i to zabalení je teda krásný. Takže já doufám, že to mému mobilu bude slušet na svatbě.